Takže ahoj všem. Další motorička hotová. Je to asi M72 z roku 52. Ještě z armády dokonce. Ale byla ve strašném stavu. Byla to něco jak ala BMW, ala Java, ala něco. Takže hruza. Mám vlastně lidí. Tak už jsem to musel přerušit na natáčení, protože zase přišli lidi. To je jak na Václaváku. Hruza. Co jsem to říkal? Česká armády. Vlastně to pochází a za tu dobu vlastně ta motorka dopadla prostě hrozně. Bylo to ala BMW, ala Java, ala něco. Takže vlastně tady je hodně dílů vlastně daných pán chtěl vlastně to poměřit to nám do původního stavu, tak má být. Jo, takže jsem vyráběl přední blatník, jsem vyráběl zadní blatník, jsem vyráběl, světlo tam je celé damané jiné, jo. Nádrž je celá upravená, jo, tak jak má být, prostě, no, vyfuky, klasika, prostě, a bubny tam byly z něčeho, prostě, relé taky z něčeho, dobíjeci, jo. Klaxon tam byl taky z něčeho, prostě, jo. Takže to se všecko dělalo, převodovka, už ani nevím, tam teď to si bylo tu převodovku, jo. Takže takhle, no. Takže celkem to zabralo dost peněz, času, práce, všeho. No. Tam je vlastně opravdu toho hodně nového. To sedlo jsem tam teď namontoval, protože jízda bez toho sedla je úplně něčím jiným, protože to je o nějakých 20 cm nižší ta motorka. A když nalezáte vlastně ze země na tu motorku, tak to máte 20 čísel vyšší. No a my je už starší, prostě ty nohy už to tolik nezvednem. Ale pan to tam chtěl, tak jsem ho tam dal teď vlastně, jo. Jinak to má najete přes 200 km, jo. Plus ještě nějakých 25% nahoru, protože tam je rychlý převod, 10. Takže to jede krásně, je to přímo už učené na cestování ta motorka. Jo, takže opravdu nějaké dlouhé výšky 100 km nevidím žádný problém prostě. No, když budu mít tachometrový 60, tak vím, že jedu 80. A tak dále, no. Co tam je? Světilko prostě taky nové, to mádlo jsem všechno vyráběl. No prostě celou tu plechařinu jsem vyráběl, jo. Že to, co se prodává, to stojí za, víte za co? A pro mě lepší si vyrobit ten blátník, pěkně co spasovat a pasuje to všechno prostě, jo. No, tomu třeba tady mu ještě zůstalo po ala BMW ten šroub na to víčko, na to náhonu toho čerpadla. Jo, páčky mu to ještě zůstaly staré, takové ty rovné, ty byly trošku hodně dojebané, tak jsem musel opravit, vyvářit tam, vyvložkovat. Takže co. Vlastně tohle je taková nejstandardnější verze, jedna ze dvou verzí, které se nejvíce dělá, tahle ta vlastně černá, s těma bílýma linkama, s těma chromama, prostě jak to vidíte, jo. Tohle je si myslím nejpěknější vlastně motorka, ta MK, jo. A nebo potom jsou taky strašně pěkné, jsou ty vojenské vlastně, co dělám, jo. Ty zelené, to jsou taky pěkné, jo. Ve spojení s těma černýma ravkama a tu elektriku v černým, další věci, no. Problémy, jaké byly problémy v začátku? No skoro žádné, už minimální. Jo, že se tam nějaký únik oleje mezi motorem a převodovkou. Nezjistil jsem prostě nic. Měl jsem to sundané, tu převodovku, byla převracena několik hodin, ani kapka, nic. Jo, nevím, trošku tam bylo více oleje v motoru, tak jsem tam ubral trochu. Jo, jak jsem ubral, tak prostě únik oleje snížil o 99%, jo. Teďkom tam prostě, jo, no, to vlastně nekýpe nic, je to suché ze spodu všechno, no, takže takhle,
No, trošku tam byly křivé brýle, to se srovnalo všechno, ať to vlastně trošku pasuje všechno. Jo. A to je všechno v ose. No prostě taky standard, no prostě. To je vlastně soubor všech dílů vyrobených celého světa, jo. Musí teda dohromady s tím, ať ta motorka vlastně vydrží, ať je vlastně kvalitní, vlastně nejsou problémy, no a na tohle se my specializujeme tady prostě, že se snažíme prostě jít do té kvality, ne do kvantity, ale do kvality, ať to prostě je tak, jak je to má být. Jo. Jinak motorka už je dlouho hotová, ale nějak prostě já dovolenu, pan dovolenu, plus ještě mezi tím nějaké další prostě věci, takže nějak jsme neměli setkat na to, aby to prostě si odvez, jo, ale zítra si už proto přijede. Tak jsem ještě dneska letěl rychle to natočit, až to nezapomenu zás, jako vždy. Už některé motorky jsem zapomněl natočit, kolikrát nejsou, jo, ty někdy lítají po světě. No, takže to. Jinak mám tam další dvě Mky. Jedna bude vlastně ta sama jak tato, akorát tam chce méně ty chromu, pan to chce mít více takové jakby retro, takové, prostě nechce to mít takovou leštěnku. Jo, a tu druhou, co tam dělám, to je ne voják, ala válka. Jo, takže tam prostě to dělám všechno, tam jsem s tím drbu. Pán tady byl včera na kontrolu, tak byl spokojený, říkal, že je spokojený, že ano, no, takže je dobře, že přijel po měsícu, ale až moje urgování. Hned se mě ptal, kdy to bude hotové, a mu říkám, no já jsem čekal měsíc, než mi potvrdíte barvu. A dneska se mě ptáte, kdy to bude hotové. A takové prostě ty komunikace s těma klientama, no. Jinak tam už přes ty prázdniny to je prostě, se nedá moc toho dělat. Ani se nechce v tím horku, když tam mám klímu v ty dílně, jo, ale no, prostě. Trošičku jsou těsnější rozvody, jo, tak prostě je to trošku hlasitější, jo, ale to se sedne časem všechno. Jo. Takže pán ještě najde nějakých pár kilometrů, ještě nějaké další 250-300 kilometrů a měl by měnit oleje všechny. Jo. No tak další je si původní sedlo. No, Kuma. Zajímavé, v dobrém stavu ještě. Tady nevidím žádný problém. Tady něco, ale to je jakýsi, nevím co to je. No. Karburátory Denny, jo. Jediné Denny, které fungují. A jediné Denny, kdo je má originál, je alemotor.pl. Jinak to, co uvidíte na internetu, kdekoliv napsané Denny, to je podvod, je to fake. Ta firma už 12-13 roků neexistuje, jo, takže a to, co oni tam prodávají, to jsou všechno přeznačené karburátory Denny, jo, které máte 80% možnost, že oni nebudou fungovat. Tyhle ty fungují vždycky na 100%. Ještě jsem neměl problém, že by nefungoval karburátor. Opravdu tady prostě jsem ji hodně namontoval, jo, a žádný problém. Jo. No, tady si třeba všimnete, že to je i to relátko. To šikme, jo, můžete vidět. Jo, to je to na ten staré typy do toho roku 54-55. Jo. To mi podařilo sehnat. No a dál. Dobrý, ok, no, takže to je všechno. Teď jsem vám říkal, že tam mám pořád něco, jo, na dělání. Dobré, no, tak se mějte a uvidíme se příště. Mějte se, ahoj.